Tak, Momere, dneska jsi zahrál proti klubu, ve kterém se taky objevil a určitě na to rád vzpomínáš. Zkus vzpomenout. Ano, tak to je moje nejlepší období zatím futbalový bylo. Tu jsem nejvíc zrůstal jakoby nahoru a prostě nejvíc se dařilo. A kvůli Znojmu jsem dostal se do první ligy. A prostě já vždycky na Znojmu rád vzpomínám a kluky fakt beru jako dobrý kámoši a fakt jako super. Všechno nejlepší myslím o Znojmě, no nic vezme. Určitě i znojemští fanoušci sledují tvoje působení ve Zbrojovce Brno, kam jsi přestoupil. Možná se teďka ptají, jak to, že hrají za Líšeň, ale Líšeň je teďka farmou Zbrojovky Brno. Jseš tedy rád, že můžeš aspoň nastupovat takto? Ano, já jsem rád, že můžu aspoň hrát. No, byl jsem 5 měsíců mimo futbalu, no, měl jsem operace a dostávám se do toho pomalu. No. Ve Zbrojovce v Ačku se nedařilo, to musím přiznat. Byl jsem, můj výkony šly dolů a pak se musím vyhrávat nahoru. Došel jsem tady v Líšni, musím hrávat a musím se dostat nahoru. No. Tady je taky to super, nemůžu se na nic stěžovat. No. Kdybys měl srovnat, protože jsi nastupoval ještě před zraněním také za Zbrojovku v juniorské lize, tu juniorskou ligu a teď budete hrát Moravskoslezskou fotbalovou ligu, co myslíš, že by ti víc dá? Já myslím, že to je úplně co jiného, no. To je jakoby chlapský fotbal a tam jako by ještě jakoby mladí kluci hrají, no. A myslím, že mi určitě ta třetí liga jako dá hodně, no. Pojďme k tomu dnešnímu zápasu, když se to tak vezme, aniž bych chtěl být ironický, tak dnes to byl zápas o dvou střelcích. Na straně Znojma Libor Žondra, dvě branky a na straně Líšně Momer a Vdič také dvě branky, i když bohužel pro tebe ta jedna byla vlastní, když už téměř asi ten gól v brance byl. To nešlo odkopnout, jako to mi podskočilo přes nohu a bohužel. No. A surád, že jsem dal gól, ale ne proti Znojmu, no. Nerád dávám Znojmu gólovi. No. A myslím, že jsme se vedli dneska dobře a myslím, že kdybychom se šeli pohybovali, víc kombinačně hráli, myslím, že bychom mohli uhrát dneska body. No. V Moravskoslezské fotbalové lize, ale určitě nebudete patřit mezi kandidáty se stopu. Já si myslím, že byste mohli mít na střed tabulky. Já si taky myslím, no, protože tady je farma Zbrojovky a budu kluci pomáhat ze Zbrojovky, který nebudou hrát, nebudou v základu, tak nebo v tom kádru a budu sem chodit a pomáhat. Myslím si, že můžeme dobré v třetí lize udělat jako v tabulce, dobré posun. Předpokládám, že tvojí snahou je probojovat se do Ačka Zbrojovky, ale kdyby třeba náhodou někdy ještě přišla nabídka Znojma? Samozřejmě, rád se vrátím zpátky, no já Znojmo nikdy neodmítám, nikdy, no, když zatím nic nemám, no, snad se něco sežene, no. Dobře, děkuju. Děkuju, tak.